Ahoj, já jsem Jáček 352 a vítám vás u dalšího let's playe z Minecraftu a tentokrát u posledního dílu z druhé série. Takže, jak už jsem říkal v minulém díle, toto bude poslední díl z této druhé série. Nebojte, třetí série na to hnedka naváže. A my s dnešním dílem vydáme hledat zimní biom, že tam tím směrem půjdeme, koukám. V minulém díle už jsme si tady připravili čestky a tak, takže to se naplníme. A tak. Takže jenom tady se vyprázdníme to, co tady ještě máme za kravinky, nějaký bordel. Ale proč je zase otevřít čestku, tak. Tak. Ne, doprčit, vidíte, co dělám? Já jsem teď v chvilku hrál jinou hru, kde jsou taky čestky. A tam se zase všechno otevírá tabem, jako čestky a tak. Prostě všechno, i inventář. No, tak to bude super, takže to bude chvilku trvat, než se zase zvyknu. Proč mám dvě lopaty, netuším. A ještě proč mám všechno takhle rozbitý? Do prčic. Furt to budu dělat. Jo, ale já mám všechno vyroben, tak já si sem dám tohle. Tak. Vememe si samozřejmě ty věci všechny. Tak. Sekírka. Tak, rumpáč. Ježiš, já se do toho Minecraftu se budu muset dostat. Já jsem chvilku prostě nehrál. Hrál jsem jinou hru, kde jsou samozřejmě prostě taky čestky a takový. A teď to mám hrát zase jinak, to je hrozný. Já, proč mám tady torčky? Tak, to já nechci. A tu cukrovou třtinu taky nechci. Tak. Já se zapnu stopky ještě. Dobrý. Tak, jsou zaplý. A tady jsem chtěl dát. Dáme sem ty torčky třeba. Ne, tyhle nechci, asi sem dát tyhle, tak. Dáme si semhle do ruky ty chleby. Nebo ty si dáme takhle. Tak. A teď si v podstatě vezmeme všechno. Tak. Do ruky si vezmeme crafting, ano, a já bych tam dal si tu postel. Jo, dobrý. No, takže jo, můžeme jít. Takhle. A já tady ještě udělám střih z jednoho důvodu, to vám pak řeknu. Dobrý, jsem zase tady, ten střih vám vysvětlím za chvilku. A teď se najím a pustíme se už na cestu teda. Koukneme se, jak je den. No, půjdeme. Tak, ještě se trefit, tak. Takže tady s tím baráčkem se na chvíli loučíme. Samozřejmě sem ještě přijdem pro nějaký bloky a takový. Ale jakoby oficiálně se s ním loučíme, ale zase sem přijdem třeba. Nebo ne, třeba určitě sem přijdem příští sérii zase bydlet. Takže jo, jdeme. Tak. Vem si meč a jdeme tím směrem teda. Tak. Jdeme. Takže já vám vysvětlím ten střih a zároveň to, co vám chci samozřejmě říct. V popisku videa máte nyní teďkonc, jelikož je to poslední díl z této série, tak tam máte dva, teďkon tam bude ten save na tuhletu, na moji mapu, můžete si ji stáhnout, akorát tam budete mít dva a to z toho důvodu, že jeden tam bude teďkon z toho domova, jak jsme tam byli a druhý bude z toho, kam dneska dojdem. Jakoby normálně bych dával vždycky úplně až ten poslední tam, kam bychom došli, ale jelikož kdybyste si ho potom stáhli a vy byste asi chtěli být tam v tom domě, že jo, třeba co máme, no tak byste museli jít zpátky, takže potom tam budete mít dva a proto jsem teď to musel kopírovat, teda teď jsem to musel vypínat na chvilku, protože jsem musel dát kopírování, já jsem to totiž zapomněl, teda udělal jsem, musel jsem si nakopírovat save, tyhle kytičky si vemu, protože jsem musel nakopírovat save, protože jsem na to zapomněl, takže jsem vypl hru a nakopíroval jsem si save, ještě dokud jsme v tom domě byli. Oh, my tady máme bažinu, tak to je super, že ji máme tak blízko, to jsem ani nečekal. No, tady je sice sněhu hodně, ale my chceme zimní biom. Ej, tamhle je ten barák, takovej ten, jdem tam.
Když tam toho většinou moc nebejvá, ale nevadí. Chci ho prostě vidět. Čau prasátka. Op. Aha. Tak. Jdeme k němu. Není teda zrovna dostupný. Ten moc často nevídám. Ale párkrát už jsem taky našel. Je to po dlouhý době, ale já myslím, že tam vždycky nikdy nic není. Nebo nikdy, nevím, já jsem tam nikdy nic nenašel, vždycky jsem viděl jenom kvůli houby. Tak uvidíme, třeba budeme dneska štěstí, máme nějaký bloky. Tak se vám do ruky hlínu. Tím to asi uděláme víc. Hej, hlínu! Tak, jdeme, hop. Šepity. Tak tady si položíme hlínu. Tak. Takhle. Dobrý. Dobrý. No a jak vidíte, tak tady opravdu nic není, akorát houba a crafting. Houby v tom. To je super. Ale tohle si vemem, protože to se nám bude hodit, ale. Fakt to nic není, jo. Pod tím už je voda. Tak nic. Tak jdeme zase rovně teda. Budeme skákat přes lekníny. Hop. A hop. A hop. A jsme nedoskočili. Tak nevadí. Doufám, že teda najdeme rychle zimní biom. A nebude to muset třeba nějak dlouho trvat. Když tak samozřejmě se mi napadlo, jakože to když tak potom třeba chvilku půjdu a pak to střihnu, až třeba vždycky po chvíli se vždycky jakoby zase to nahraju a takový, že to budu prostřihávat. Takže uvidím. Tady nic. Ježiš liány. Vřízový biom pro změnu. Co chci říct ještě k těm safeům? Jsem docela zvědav. Samozřejmě můžete si ho stáhnout. Normálně na ulož to. Myslím, že to bude. Jo, bude to na ulož to. A tak docela jsem zvědavý, kolik lidí si to stáhne. Jestli vůbec někdo. Já už jsem samozřejmě dával jeden safe. První, jakoby z první série. Když tak ho naleznete ke stažení, když si dáte poslední díl z první série, tak ten když si dáte, tak to tam bude v popisku. Ale právě nevím, kolik stáhlo tamto lidí, protože to jsem dával na úlož to jako anonym, jakoby, že jsem tam nepřihlášený. A takže nevím, kolik lidí to stáhlo. A teď konc, ale už tam normálně mám jakoby save, takže už budu vědět, kolik to stáhlo. Do prčice, já jsem nějaký zalogovaný jako, ale docela slušně. Tak, jsem mu zase meč. Tak, a jdeme. Hop, hop, tak. Už bude večer? Nevadí, tamhle louka. Tam by mohli být koníci. Když tak můžeme si ochočit koně, samozřejmě já jsem si vzal sebou sedlo i brnění dokonce. Takže když potkáme koně, jak se obochočíme. A bude se nám líp cestovat, i když nevím. Ou, vesnice! My jsme našli vesnici na našem světě, kde už jsem myslel, že už snad vesnici nikdy nenajdem. Jsme našli vesnici. Jo, a já jsem strašně moc rád, že vím, že tady teda vesnici jde najít. No tak to je super. Vesnice existuje. Máme vesnici. Jeee. Vesnice. No, že by byla zrovna velká, to ne, ale je to vesnice. Já jsem rád, že vím, že tady jde, teda. Že jsem to omylem nevypnul. No, ale mají tady nějaký takový ty budovy, které mi jsou k něčemu, ne. Jak tak koukám, tak tady jsou jenom ty pidi a ty mi jsou docela. Au. Ty mi jsou jako docela k prdu. Ale tak nevadí. I to potěšení, že vím, že tady jde udělat vesnici, tak toto. Já jsem teda nějaký brambory, já jsem se zapomněl vzít, co jsem si chtěl vzít, protože abychom mohli i tam třeba potom si zasadit brambory a mrkev. To já jen tady vemu i tu mrkev. Co jsem slyšel, tak prej od 1.8 se o to i ty vesničani už starají, o tu farmy. Tak nevím, co je na tom pravdy, ale je to možný. A my se tady rovnou vyspíme, tady jsme tady u nich. Tak se tu i vyspíme, tak třeba půjdeme tady do toho baráku, kde nejsou ty dveře. Je, tak to jsem rád. Ale vidíte to jo, když nehledám vesnici, tak ji najdem. No, my teď nenajdeme ani ten zimní biom, ale. Dobře, tak. Jú, koníci, dokonce.
Hej, super. Tak nějakýho koníka, doufám nějakýho kvalitního teda. Tak kde máme sedlo? Tady. A počkej, potřebujeme volný inventář taky, tak. Hej, to je, no tebe už nechci. Tak, i asi nás sesedl, tak ten nás chodil. Jo, ten má i hodně životů. Já vím, budeš mě mít rád, já vím, že mě budeš mít rád. Ale budeš mít mě rád. Jo, že mě máš rád. Řekni jo. Jo, už mě má rád, super. Neviděl jsem sice srdíčka, ale nevadí, tak. Staneš brnění. No, vidíš, jaký jsi pašák, ukaž. Jo, shiftem, tak. No jo. Do prčic, tak. Prostě jak jsem tam Minecraft dlouho nehrál, tak. Do prčic. No, dobrý, tak. Nebo ne, dlouho bych ho nehrál. Jo, a tohle se mi přesně stává. Že já držím Včko a jsem zalagnutý, no. To mám s koněma vždycky, tak nevím, jak to půjde, pokud by to zlobilo. Tak se na koníka asi vyprdnem. Nevím, nevím. Jo, tak to asi toho moc neujdem na koni. No, tak asi ne. Já teda na koni toho asi moc neujdu, bohužel si to vemem. Co máme ochočenýho, ale bohužel mám pro vás špatnou zprávu, já na koni asi nikdy nebudu. Protože tohle se mi děje furt, už od začátku, co jsou koně, vždycky, když na ně vlezu, tak, tak je to strašně zalagovaný, nevím proč. Asi to nějak nestíhá vypočítávat. Tak, půjdeme rovně, půjdeme pěšo a hledáme zimní biom, moc jsme toho neušli. Co chci říct, tak teďkonc, jak jsem natáčel normální Minecraft taky takhle, jak jsme chátali kvůli tý, aby jsme našli zimní biom, tak byly vlastně teďkon 3 videa za sebou, nebyl středeční parkour, tak jsem tak jako koukal a viděl jsem tam 3 videa vlastně, 3 videa za sebou, o poušť, mohli bychom mít pyramidu i, tak tam byly jakoby 3 videa za sebou, stejný jakoby od Minecraftu. A tak jako vypadalo to docela zajímavě, když tam byly 3 stejné videa, což se mi teda stalo vlastně podruhý, teprve podruhý za můj kanál. A poprvé to bylo vlastně úplně první 3 videa, ty byly jakoby první 3 z Minecraftu, tak to bylo úplně, taky tam byly 3 vedle sebe a teď podruhý. Tak, myslíte, že najdem pyramidu? Abych spíš začal hledat zimní biom, tak budíš, no. Zase jako pyramida by se neměla nechat, jen tak bez povšimnutí. Oh. Jeskyně nějaká. Pouštní jeskyně. No, nějak se nestíhá renderovat teda, bych řekl. No, tady se mi nerendruje vůbec. Haló. Tak. Hej, jsme spadli. Au. Hej, jsem nějaký bugnutej. Trošku víc teda. No. Já to vidím na game mode. Už, dobrý, už se to vyrenderovalo. Už jsem chtěl dávat game mod, tak, no a jako, nechápu, jako FPSka mám, tak mi řekněte, proč se mi to nerendruje. No, přitom jako FPS mám dost, jo. Mám 40 FPSek. Takže by se to mohlo renderovat, tve, já mám ten Minecraft dneska zabugovaný slušně. O, vesnice, pouštní. Super. No, tak, jo, prostě když nehledáme tu vesnici, tak najdeme rovnou dvě. A jsou tady všude ty malé baráčky. Ty mi jsou docela jako k prdu, no. Tak. Ty a ten render mě štve. Docela slušně. Jo, hele, tady už i kostelíček. Tam teda taky nic není vždycky. Jo, není nahoře náhodou čestka. Možná myslím, že jo, ne. Ne, není, tak ne. Není. A tady nic není, tady jsou taková tyhle ty kameny. Tady je políčko, tak nic. Můžeme jít zase asi. Kovárna tu není. Kovárna tu není, tak jdeme s tím směrem. Jako už jsme našli další vesnici, pohodě. Tak jdeme teda, doufám, že už zase bude normálně render. Tady už zase louka. A mě bodlo ten zimní biom, jako hodně by mi to bodlo. Jo, to se chceš dostat, on přerušil.
tak byly ty tři videa stejným, tak jakoby samozřejmě bylo to z toho důvodu, že tamhle to taky byl vyrenderovaný. Hej, what the fuck? Do prčic, renderuj. Ten počítač dneska nechce renderovat. No, teď jsem zase chtěl říct teda. Jo, jakoby jak byly ty tři videa, tak samozřejmě bylo to z toho důvodu, že nebyl ten parkour ve středu. A taky to bylo z toho důvodu, že třeba nebyla žádná informačka, dlouho nevyšel Spintest, za co se omlouvám s Kovíkem. Samozřejmě Spintest máme natočený jeden díl, to už bude jakoby poslední teda už, ale jeden díl ještě máme natočený, už asi 14 dní je natočený. Uploadnem ho, ale nějak to nestíhám furt vyrenderovat, furt na to nějak nemám čas, takže za to se omlouvám, že není. Je to jakoby teda mnou. Kvůli mě to není zatím, protože já jsem nejsi to vyrenderovat, já to nemám ani vyrenderovaný, jenom natočen. To je další poušť. To znamená, když mám rozbitý renderování, tak tady budou pouště a všechno. To je krásný, je. Yeah. No, teď jdu asi špatným směrem, že jo? Teď jsem se ztratil. Jo, takhle tudy, takže tudy. Hej, ale ten render mě štve, takhle jako nic nenajdem, že jo? Víte co, já zkusím znovu zapnout a vypnout Minecraft, takže chvilku. Tak jsem zase tady, tak uvidíme, jestli si počítač uvědomí, že může renderovat, teda že by měla renderovat. Tak uvidíme, on celkově teď zase poslední dobou pomalej, já ho budu muset vyčistit. A tím to asi bude. On dlouho nečistil a tak. Dneska večer pustím všechny čistící programy, které mám. Sice máme jenom dva, ale to nevadí. Jeden na viry a jeden na zrychlení počítače. Oh, děláte si ze mě srandu. Děláte si ze mě srandu, co mi ještě dneska nenajdem. Oh, jílovej biom. Nice. Nice. No tak to je. To je. To je. To je. No nevím, co to je, ale je to hustý. Jílovej biom. Oh, shit. Tak to je libové. To je libový. Tak já tady dám rovnou souřadnice takhle na video, potom se na ně kouknu a zapíšu se někam. No tak to je hustý. Tak to jako se fakt povedlo, no. Jílový biom, ten se hledá hodně blbě a my jsme ho našli. No jenže, já teď nacházím všelijaký biomy, vesnice, ale fakt nenacházím zrovna to, co potřebuju nejvíc. Žádný jíl tady jako těžit nebudu. Potom si můžem zajít vždycky. A nevidím to, co chci vidět. Jako. Ale trošku špatně, jako. Hlavně, že tu je zase pouště. Pouště je tu tady hodně, ono kdybychom tam procházeli, tak určitě najdeme pyramidy, jenže já nemám čas hledat pyramidy. Já chci dneska zajít najít ten zimní biom, já ho prostě potřebuju dneska najít. Já už bych rád první díl z třetí série začínal v zimě, jako. Je docela jako rád. Ha? To by mě docela i potěšilo. Nic, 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 tady nic není. Poušť, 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 prostě typická poušť, nic tam není. Kdyby mi do cesty přišla pyramida, tak by to tady nebylo špatné, ale musí být v cestě aspoň. Hledat ji tady teď nebudu. A ten jílový bajo mě potěšil, že vidíme, protože ten se hledá hodně blbě, že jo? Tak můžeme když tak někdy i postavit cihlový už barák. Ono by to samozřejmě šlo i. Počkej, z tohohle asi není ten čistý jíl, že jo? No to je jedno. Někdy třeba postavíme cihlový barák, klidně tady natěžíme, ono se to netěží špatně. Bo špatně, jako se to těží, ale je to hodně z toho jednoho vždycky. Super louka, po tý chodím radši. Vypadá to, že se to docela renderuje, nechci to teda zakřiknout, ale vypadá to tak. No a teď ten zimní biom, kde pa je? Jako už jsme docela daleko od domova, jako ještě se to dá. Ale jsme docela daleko, no. Prase, krávy, krávy. Hop. Hop, hop. Nic, no. Nic, jo. No. Já chci fakt zimní biom, prosím. A tak. No, lesy. To je ale málo. Já bych potřeboval smrky a zimu. Tak. Nějak dlouho nebyl večer. To zapadá nějak pomalu. Zajímavý. Tak,
tady to také projdem a uvidím, co tady bude za tím kopečkem a asi to na chvilku střihnu. Půjdu chvilku prostě furt rovně. Když něco najdu, třeba vesnici nebo takhle, tak se vždycky ozvu, jo. To se nebojte. Tak. No, takže asi jo. Tak já to teda střihnu. Ještě tady kousíček popojdem. Jo. Střihnu to, takže za chvíli jsem tady, někdy na nějakým jiném místě. Doufám, že třeba najdu. Tak jo. Tak se vám ozývám, jsem v poušti a našel jsem tady teda vesnici nějakou, takže tady koukneme, jestli tady je docela velká, koukám. Celá jo. Odbočil jsem trochu ze směru, nešel jsem furt tam tím směrem, protože jaksi tam bylo velký moře a nechtěl jsem přesto plavat, protože zároveň už by to pomohlo daleko od domu, tam toho, tak jsem trochu zabočil doleva, pak to zase navázovalo ten směr. Tady nic, ale knihovny, super, ty si vemem. Tady má nějaký blok rozbitej. Tak, ty si vemem. Tak, dobrý. A asi tu už nic není, to je zase ten kostelíček, že jo. Takže jo, já zase teda to střihnu. Takže zase sama zvu. Tak jo, popošel jsem o kousek hnedka a je tady pyramida, takže tu si společně projdem. Tak, tady je dokonce i platný vchod. Tak, tady opatrně samozřejmě. Aha, ještě spider je tady. Toho se samozřejmě zabijem a ještě kostlivé, jsem byl nějaký rychlej, ne? Tak, typni, dobrý. Tohle si rozbijem. A čím to půjde, tak samozřejmě opatrně. Do prdele, on to spadlo. To bouchne. Jo, to bouchne. No, pokud to není braný, jako je to spadlo. No, nevadí. Na tu nášlapku, pokud nevíte, samozřejmě asi nejspíš víte většina. Na tu nášlapku nesmíte šlapnout, je pod tím TNTčko. Takže dobrý je se tam takhle prokopat. A pak tu nášlapku zrušit. Tak. Dobrý, tlačítko to naštěstí neto. Dobrý, už je zrušená. Tak, podíváme se, co nám to tady připravilo. No, zlato, zlato. Tak jo, něco, co sem dáme. Tak sem dáme... dřevo. Tak, to tu necháme. Zlato se vemu... Zase zlato, kosti tady nechám. Dia a železo, no to nemůžu bohužel staknout. Zlato ano. Tak co sem dáme teda? Já bych sem dal třeba i to sklo, dáme sem i ty kytky, teď jsem vzal tohle. Diamanty, samozřejmě. A... smaragd taky chci, železo tady klidně nechám, ale ten smaragd chci. Další smaragd, tak ten aspoň staknu, jo to už jsme byli. Tak jdeme zase, jo ještě budeme ten Tčka, ty chci taky vzít. Tak. No bohužel zimní biom stále nenacházím a už mě to docela štve. Jo vlastně tam kam vzít, co? No, tak. O, třeba bylo taková zásoba jako. Když by bylo potřeba. Ještě musím vyhodit, to já se tady potřebuji přendat. Doprčic, no to asi nestihnu, tak ještě jednou. Tak, a teď chci sebrat, ne, jo, tak, dobrý, ještě jsem se dohrabal k tomu, čemu jsem chtěl. Tak, když už jsme tady, tak se vyspíme. Ježíš, ten plný inventář, ach jo, proč máme tohle? To by mě docela zajímalo. Tak, vyspíme se. A... Tak, spinkáme, dobrý. Můžeme zničit. Tak, hej, severý, jo, aha. Ne, takhle, tak, to fakt nepotřebuju. Tak, teďkom půjdem tudy. Hop, dobrý. Tak. No, tak půjdeme chvilku spolu. Savana. A bych do ní šel, protože mě nebaví chodit v té poušti.
Jo, já na ní půjdu. Že už fakt ta poušť už mě docela štve. Tak jsem ji pouště dneska a úplně opak toho, co chcem, že jo, savany a pouště, to úplně opak toho, co chcem. Chcem zimní biom. A vůbec není, vůbec, vůbec. Žádný nenacházím. No jo. Zase louka, no, tak budíš. Budíš louka. A nic, jo. Celý to štve už. No, tak jo, už je to docela daleko od domova, no, to si už mě taky štve, jakoby. Ale jako, ještě se to dá, ještě jako jo, konce bych asi trefil, jo. A, no, tak jako samozřejmě máme souřadnice, ale. No, tady to je moře, kterýmu jsem se asi vyhýbal. A asi se mu nevyhnu, jako. Je docela dosti velký. To je špatný. To je špatný. Vidím to asi teda někam, že půjdem zpátky úplně. A budem někde na nějaký hoře, no. Asi jako jo. Asi to na to tak vidím. Oh, vidíte to samý co já? Možná si toho nevšímáte, schválně si se toho všimnete. Chvilku vás ještě nechám. A teď už to asi vidíte. Vidíte to? Tohle přibylo v 1.8. Tahle ta stavba. Je to vlastně taková pyramida, je pod vodou. Žijou tam takový ty okatý nestůry. Tamhle můžete jednou vidět. Ale opravdu tam nepůjdem, protože za prvý bych potřeboval lektvar proti vodě. A za druhý by nás tam ty zabili, ale tak budíš, protože bychom se bránili, ale potřebovali bychom ten lektvar proti vodě. Takže bohužel necháme to na to, vidíte ho? Teď ho můžete vidět. Jako, já jsem rád, že jsem to našel, našel jsem to poprvé v životě. S váma, takže to je sice hezký, ale jako bez lektvaru proti vodě to se tam nedostaneme, bohužel. To je zase poušť, tam je. Prčic. To je špatné. To je špatný. Neznáte nějaký trik proti tomu, aby se mi tam prostě objevil zimní biom? Jako, mě už to docela štve, no. Tamhle je zase ta pole nějaký, nebo louka. Nevím, jak to nazvat. Potřebuju zimní biom. Ach jo. Asi by byl konec, no, pro tenhle díl. To už bych to rozhodně ukončil, já se podívám na stopky. No, už ho mám dlouhý. Já si kouknu ještě takhle tady teda. Nic, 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 jo. Co se tady ještě vygeneruje? To zase poušť, já nechci poušť do prčic. Chci zimu. Chci zimu. A protože chci zimu. Asi ne. Ačka, já si vylezu na stromy. To určitě pomůže, abych našel zimu, ale. Hej, něco mi kouslo? Nevadí. Nic. Jo, asi to fakt vidím na to, že se vrátíme zpátky, no. Ne, králíci. Králíci, králíci a nic tu nemám. To je mrzuté. To je mrzuté. Tamhle je houba. Ne, to je savana. Já myslím, že to je houba. Úplně normálně, splest si strom s houbou, úplně normální. Jo, v pohodě, splest si strom s houbou, no tady se to zase krásně generuje. Tak vyjdeme ještě tady na ten kopec, pokud tam nic nebude, tak ho se s vámi rozloučím a
do příštího dílu, tak mi napište, co vás třeba, jestli vás něco napadá, ale já to vidím na to, že bych šel zpátky a jak jsme tam byli na té jedné hoře, jak tam byl sníh, tak ho bychom asi zůstali tam. Protože prostě máme úplně smůlu. Vždycky, když to, co hledáme, tak to nenajdeme. Když jdeme na cestě a hledáme vesnici, tak nenajdeme. Dneska jsme se asi 4 nebo 3, já nevím. Protože je nehledáme. Takže kdybych nehledal zimní biom, tak už ho máme, ale prostě teď na to máme momentálně smůlu. Já se teda podívám ještě do nějakých takových videí, kde jsme šli na procházku, jestli jsme nešli náhodou skrz nějaký zimní biom, což by bylo super. No, nic tu není. Já už teda nepůjdu, by to bylo strašně moc daleko. Já se s vámi rozloučím pro tento díl, doufám, že se vám líbil, bylo to teda prostřihaný. A bohužel jsem taky zklamán, že jsme nenašli zimní biom. Bohužel třetí série začne nejspíš tady, ale možná zkusím domů dorazit, jakoby, že dojdu domů. Jakože bych domů došel, asi offscreenu. To bych asi udělal. Jo, myslím, že by vám to nemuselo vadit, dojdu domů offscreenu, protože jako zpátky tu cestu asi nepotřebujete vidět. Byl by byl celý díl, takže já dojdu offscreenu domů. No a doma se zase půjdeme na druhý směr, kouknu se na nějaký ty videa, jestli jsme nebyli v nějakým zimním biomu. Takže jo, já se s váma loučím, uvidíme se s někdo dalšího dílu a čau.